Vítejte, čus. Já tě tady vítám po další době nějakého dalšího fanvlogu. Neboli agrovlogu, traktorvlogu, vlogu z práce. Nazvěte to, jak chcete. Dneska si tady ukážeme zase nějaký díl z přípravy půdy. Něco takhle na úvod. Letos je to trošku bojovější, protože je furt dost vlhko. Takže to není úplně jako nějaký jemný píseček, že by to byl. Jsou v tom občas nějaký malinký hrudky, které se ale rozpadají. Není to jakoby tvrdá hrouda, je to takový vláštnější. Takže teda jedem. Já už tady jedu teda druhý kolo příprav, čili finálovku před setím. A si tady ukážem jednu z věcí, kterou jsem vám v dnešním videu chtěl ukázat. A to je teda John Deere Turn Automation, neboli automatické otáčení na souvrati, kdy teda je potřeba, aby ten traktor, jo, kola máme zvednutý, si to dá do země, sám si zrychlí, zařadí si. Co je tady k tomu teda potřeba mít? Za prvé mít to aktivovaný neboli odemčený v tom monitoru, aby to ten traktor tak uměl. To teda umí každý traktor od John Deere takhle vybavený, ale musí se to aktivovat za nějaký poplatek. Nebudu jako nevím z hlavy, kolik to je. A to se teda musí aktivovat od prodejce nebo od servisu. S tím, že teda když už je to potom aktivovaný, ten traktor to teda může využívat, je to zaplacený, tak to funguje tím stylem, že za prvý musí být nastavený iTech, neboli souvraťový ovládání, souvraťový management, nebo ovládání nářadí automatický, kdy si vlezu do iTechu, mám tady nastaveno iTech 1 kompaktor dolů, čili tlačítko 1, i kdybych neměl to automatické otáčení na souvrati, tak když bych zbydnul jedničku, tak tady mám nastaveno, že si traktor dá otáčky, motor rozjíný a dá odrad do země, když dám dvojku a co by zvednutí, tak ho po 4 metrech od toho kliknutí zvedne a sníží si otáčky motoru. Zbytná si otáčky motoru 1. To je první takový důležitý předpoklad toho nastavení toho automatického otáčení. A pak už teda přejdeme k tomu samotnému nastavení toho automatického otáčení a počkám, až se to otočí. Furt je jako dobrý to hlídat, ale jako funguje to krásně, jako nemůžu vůči tomu říct nic, že by to nefungovalo. Tam pak záleží spíš na tom, jak si to ta obsluha nastaví. Jo, chce to hlídat, aby tady někde někam nebyla třeba nějaká tyčka nebo něco, co by ten traktor nemusel zaregistrovat. Se srovná, kompaktor jde do země. A když si tady rozklikneme automatické otáčení, tak tady nám tady napíše, že aktivní, čekáme na otočení. Čili čekáš, se objeví nějaká souvrať, kde se budeme otočit. Když si to rozklikneme, tak tady je stav automatizace toho automatického otáčení Autotrack, kdy teda tady automatické otáčení musí být zapnutý, splněno. Vždycky musí být všechno zelené, aby to fungovalo. Jo? Čili všechny ty kolonky musí svítit zeleně. iTech musí být zapnutý, hranice pole to musí mít, čili musí to mít vytvořenou hranici pozemku, aby věděl, v jaký vzdálenosti, kde je ta hranice toho pole. Typ navádění, definovaná sekvence souvratí, neboli to, co to má přiřazený ten iTech k tomu úkonu, čili najetí do souvratě, když vjedu do souvratě, aby mi to zvedalo kompaktor, když vyjíždím ze souvratě do pole, aby ho to dávalo dolů. Automatické otáčení musí být platné, požadavky na profil nářadí, čili mi nastavení údaje, šířka stroje, vzdálenost od traktoru, od závěsu a takové věci. A poslední, automatizace rychlosti stroje musí být připravená, to je, že se dvakrát po sobě zmáčne tlačítko auto. Já si tady teda ještě upravím, aby mi to dřív zvedalo kompaktor. By mohlo stačit. A
uvidíme. Jo, tady se, když se dá rozkliknout, tak je tady ta otočka, dá se definovat na kterou stranu. Jo. Tady je takový modrý bodík, ve kterém on zahájí to otáčení a všechny ty úkony. Krásně se nám to otáčí. Ještě si ukážem samozřejmě další nějaký věci ohledně toho, co jsou potřeba. Teď to ještě dává dolů, rozjíždíme se. Ještě bych si dokázal představit, aby se to dávalo dřív dolů. Když si to teď rozklikneme dál, tak tady je teda to spouštění té sekvence, ty souvratě, čili když najedeš, tak kompaktor nahoru, když vyjíždíš, kompaktor dolů, to je ten iTag. To se k tomu přiřadí normálně kliknutím, vyberu si tady, tady mám uložený všechny možné věci, Tiger, blablabla. Takže kompaktor, dáme si to zrušit, abych si to nevyhodil. A pak už tady teda jsou nastavení agresivity otáčení, teďko jsem na 110. Kdy teda ten traktor by si měl jakoby trošku nadjet, samozřejmě záleží, jak moc se posune, anebo jak moc jakoby má být ten oblouk plynulej. Dále tady máme zahájení otáčení, jak daleko od té vnitřní hranice toho pozemku to má zahajovat. Já mám vnitřní hranici teď na 29 metrů, protože budeme dělat 4 souvratě místo 3. A pak jsou tady rychlost otáčení maximální a maximální rychlost na poli. To si tady teda přehodíme a potřebuje zpátky do toho. Ne, to jsem nechtěl. Zpátky se dostat tam k té linii. Aby jsme to zase zavřeli zpátky, abych to měl vždycky hotový. Nedělám to, že bych to pruhoval celý to pole od jedné strany až na druhou. Při dnešním počasí by to asi šlo, ale furt je lepší to pole zase mít zavřený, než kdyby začalo pršet nebo něco. Včera zrovna mě to dvakrát vypláchlo, tady vedle, když jsem byl. To vypadá, že půjdem tě z těch souvratí, já, ale vychází to hezky. Tady už by to třeba sneslo jinou tu agresivitu, aby se ten traktor jako líp choval. Ale zase mám to nastavený na to otáčení v objednu vždycky, aby to hezky vycházelo. Teďko už si tady, ne, musím se překlikat zase zpátky. Mně to takhle vyhovuje, takže já si to dělám takhle. Já si vždycky udělám dvě ty. Dva pruhy a pak vyjedu ty mezi tím. Nemá cenu toho dělat víc a pak se zase vracet jakoby dál. Mám tady tím souvrať. Takhle si myslím, že to je takový ideální. Nebo by se dalo jezdit jakoby první načít ob dvě jízdy. A čili jakoby tady odsud je ten vnější hnědý pruh a pak to točit ob dvě. Tím pádem by se to zavřelo celý, ale takhle si myslím, že je to fajn. A to jsme asi tak nějak pokryli všechno tady odsud. Pak je tady ještě samozřejmě teda šipička a tady se dá nastavit minimální poloměr otáčení, aby ten traktor věděl přes jakou vzdálenost už nesmí jít, aby třeba nezvohybal voj nebo něco. Plus teda samozřejmě tady ještě úhel otáčení. Zase, aby to nezlomil hodně, aby třeba ramenem to nekolidovalo třeba na něm u Tigra do oje a takovéhle věci. To všechno se tady dá fakt jako vyladit, těch údajů je tady dost. Takže, když má člověk takhle čas a chce to mít hezký, tak se s tím fakt dá jako hodně vyhrát. To jsem teda neřekl, tak chystáme na kukuřice. Tohle pole bylo boraný, plus teda tady ta souvrať, ta se pak dodělávala pod rejvákem kvůli už jakoby hodně mokrým podmínkám na podzim. Už bych tady s pluhem se neuhrabal. Takže tady to dělal Péťa s pod rejvákem.
hezky se to zahloubí, zrychlí se. A dá se hrát s tou rychlostí toho otáčení, takže nespočetně mnoho variant, jak to nastavit. Každý traktorista si myslím, že to má nastavený jinak. Záleží taky hodně teda na tom typu toho nářadí, který člověk tahá. A dá se s tím fakt jako hodně vyhrát. Musí teda u toho být převodovka v tom automatickém režimu, aby si ten traktor mohl upravovat tu rychlost. I když teda ono stačí, když je tam mám třeba manuální řazení, nastaví na převodovce a jenom zapnu to automatické otáčení a tu automatizaci té rychlosti, tak už se to automaticky přepne. Takže to funguje taky dobře. Tamhle vlastně jezdí před mnou Péťa, háže tady průmyslový hnojivo. Který já tady teda zapravuju a finálně urovnávám ty pozemky. Kompaktor ten už tak nějak znáte. Kdo by ne, je to Farmet kompaktomatka 800, čili 8 metrů záběr. Na navigaci je nastavených 7-9, aby to trošičku překrývalo, než aby to nedělalo proužky nějaký vynechávací. Já teda to automatické otáčení využívám jak kdy. A je spíš ještě dobrý říct, jak kde. Záleží fakt, jestli u toho pole jsou pak třeba nějaký větve, které zasahují do toho pozemku, pak už by to nemuselo vycházet, mohly být větve do kabiny a tak dále. Záleží teda samozřejmě, jak má člověk najetý ty hranice. To je věc druhá. Ale i tak může prostě někde se vyklonit nějaká větev třeba přes zimu. Jako, jsou místa, kde se to dá využít fakt hezky, zrovna tady to pole je na to takový dobrý. Pak když jsou nějaký hodně velký jako patvary, kde jsou ty souvratě všelijak jako tvarovaný a to, tak mnohdy je jednodušší to z toho vyhodit a samozřejmě dojezdit to na ruku nějak, nebo na ruku na navigaci, ale otáčet se ručně. To samý jako klíny, tam to moc nepoužívám. Taky ještě hodně záleží na tom, jak ostrý ten klín je. Nebo jak moc velký je ten úhel té souvratě vůči tomu jetí. To pak záleží. Má to tady teda tři typy otáčení. Kdy jedno z toho je klasická otáčka U, což máme teďko, co se točí do Účka. Pak je tady přímý průjezd, kdy to dojede k té hranici. Nemám vyzkoušeno, jak to potom funguje dál. A pak je tady otáčka do osmičky. To jsem taky ještě v životě neskoušel. Co jsme teďko teda byli na školení u konkurence, u Fenda, kde jsme teda byli s Péťou, aby nás naučili s tím Fen One. Co je v tom novém Fendu 936, ze kterého by už jste tady viděli to video z té aplikace Digestátu jarní. Tak tam nám teda pán taky ukazoval, jaký možnosti to má ten Fend. A tam bych teda jako řekl, že prvotní nastavení, takový to nejjednodušší, aby to fungovalo, tak si myslím, že má Fend udělaný jako trošku líp. Ale zase jako má tam teda ještě nějaký různý otočky typu do X, do Y, všelijaký možnosti, kdy ten traktor vlastně si vjede ze závěru třeba s neseným nějakým podryvákem nebo s něčím, s diskama neseným a vjede na tu souvrať, stočí se na tu jednu stranu, pak si couvne, tím pádem vznikne jakoby to písmenko X a zase najede, jede dál. Takže tam mají jako
víc možností na to, jak se otáčet. A zase teda nevím, jak je to pak už s tím jako doladěním toho nastavení, jaký tam jsou možnosti toho nastavení a tak dál. My to tam teda aktivovaný nemáme, takže to asi ani nevyzkouším nikdy, ale kdo ví. No, tady už to vypadá docela pěkně. Byly pole, kde to bylo jako víc hrudkatý, tady už je to hezký. Tady už je to jak zahrádka. Vidíme si sem teď ještě nějaký záběry zvenku, co jsem vám natáčel. A já si myslím, že by to tady pro to video mohlo stačit, jako ukázka také toho automatického otáčení. Kdyby vás tomu cokoliv zajímalo, tak neváhejte napsat do komentáře. Já se na to pokusím nějak odpovědět, třeba na tom ještě v nějakém dalším videu budu reagovat. Můžeme si to pak ukázat třeba ještě s diskama, není problém. Takže já se s vámi tady při té otočce rozloučím. Mějte se krásně, budu rád za každý like, za každý odběr. Pokud vás něco zajímá, pište do komentářů. A zase příštího dalšího videa. Ahoj.